Dámy a pánové, já vás vítám u další neplánované epizody, tentokrát 23. Teda než by to byla 23. neplánovaná, ale je to celkově 23. epizoda. Tady ze Stationeers z Marsu. No, vy všímavější jste si určitě všimli změn, které tady proběhly. Jo, musím uznat, že ta hra má pořád něco do sebe a byť už před x hodinama jsem si říkal, jo, však tady už není dál co dělat, jo, už to nemá smysl hrát. Tak vždycky se přistihnu u toho, že si řeknu, hele, jak by se dalo vyřešit něco? A pak to jdu zkusit vymyslet a pak zase u toho sedím prostě celý den a další den a, no a pak natáčím video, protože těch věcí už je tolik, že se o ně chci vlastně podělit. Jo, takže pojďme se podívat na to, jaké jsou tady změny. První taková změna je, že mě trošku štvalo, že tady na tuhle tu řadu solárních panelů ráno nedopadá moc světla, protože tady byl kopec. Jo, můžete vidět, že kopec zmizel. Samozřejmě šlo by to vytěžit normálně ruční těžičkou, jo, ale to se mi moc nechtělo. Takže jsem použil tadyhle ogra, jo, což je takovýhle autíčko. Ono teda je to jako tři bloky, jo, na dílku a dva bloky na výšku. No a v podstatě to funguje tak, že to někde postavíte, zapojíte do elektriky, pustíte a on ten vogr jede a těží všechno, co má před sebou, jo, než dojede někam, kde teda těžit už nemůže, což typicky bývají třeba nějaký takovýhle díry, jo, protože nemůže jet prostě ve vzduchu, musí pod sebou mít nějakou hlínu. A díky tomuhle jsem to prostě takhle jako postupně srovnal, ani to nezabralo moc času. No, co se týče druhý, řekněme, těžební věci, tak jsem si tady postavil tuhletu raketu. My známe z těch minulých sérií, že raketu jsem vždycky chtěl použít na to, abych odletěl a letěl na nějakou jinou planetu nebo měsíc. A nikdy mi to nefungovalo. Jo, co jsem našel tak různě jako na fóru, tak je to furt rozbitý, jo, takže to jsem vynechal. Ale tohle je vlastně automatická raketa. Když si tady někde vezmu něco, čím se dá rozebrat, což by měl být tady klíč. No, a ještě si tady můžu rozsvítit. Tak ono to složení je takový, že úplně na spodu máte tenhle ten modulár raket launchpad. Jo, potom samozřejmě patří modulár raket engine. No, potom je dobrý tam mít nějakou nádrž, takže modulár raket fuel tank. No, a úplně nahoře je potom tenhle ten díl. Ten jetpack jak je silnější, protože jsem si vyrobil vlastně hard suit jetpack a hard suit. Jo, tak občas mám problém, že odletím moc daleko. Jo, tohle je automated rocket automation modul. Je tam teda dvakrát automatizace, jo, ale je to v podstatě řídící modul té rakety. Ten samozřejmě patří na špičku, protože je prostě špičatej. No a někam potom do té rakety patří tenhle ten automated rocket mining modul. Těch modulů je teda víc. Já tady mám konkrétně ten, co těží led. No, potom patří decoupler, jo, což je tady tak jenom tahle ta část. Je potřeba, aby ten decoupler, nebo tady ten coupling modul, mířil tou šipkou od toho těžícího modulu ke skladovacímu modulu. Jo, vidíte, že šipka jde dolů, takže tady pod tím mám potom tenhle ten silo modul, který slouží na to, aby ta raketa, když teda něco těží, tak aby to měla kam uložit. Co se týče teda těchto těžiček, tak myslím si, že jsou ve hře čtyři druhy. Jo, tahle ta ICE, tak těží vyloženě led, jakožto jako stejný led, co vy dokážete natěžit ručně. Jo, jsou takový ty kostky ledu. Potom je možnost mít těžičku, která těží rudu, jakožto ore, jo, což je to samý vlastně, co nám vypadává tady z těch deep minerů, respektive po přepracování v centrifuze. Takže to vlastně jako ani nepotřebuju, ale když byste nechtěli vlastně ty deep minery a chtěli jste prostě těžit suroviny raketou, tak by to taky mělo jít. Potom je jeden, který těží plyny, takže místo toho, aby vám vypadávaly kostky ledu, tak vám to by mělo dotáhnout nejspíš nějakou směs plynů. Jo, nevím, neskoušel jsem. Kterou pak samozřejmě profiltrujete a máte plyny, jo, což je to samý vlastně u toho ledu. No a poslední možnost co, tak to je celkem zajímavý, jo, byť jsem to zase viděl jenom na videu, tak je to vlastně možnost těžit salvage,
Jo, takže nějaký, řekněme jako šrot. Jo, ale to funguje tak, že potom ta raketa, jo, ty můžete vidět, že mám takhle připojený trubkou potom do toho sortovacího systému, tak vlastně by dovezla různý itemy ze hry. Jo, viděl jsem, že tam třeba byly tyhle senzorlenci, jo, byly tam různý další věci. Otázka je, jako jestli to potom zrecyklovat a mít z toho ty materiály, nebo některé věci třeba potom používat. Nevím, mně teda přijde jednodušší, že pokud něco chci, tak si to prostě vyrobím z nějakých materiálů, který mám natěžený a eventuálně teda těžím automaticky ty materiály. Co se týče toho zapojení, jo, tak to je v podstatě jednoduchý. Je tady IC čip, jo, je tady páka, jsou tady nějaký displeje. Co se týče toho kódu, jo, tak to není můj kód, ale využil jsem, jo, tohle je něco jiného, ale využil jsem tenhle ten kód z workshopu, jmenuje se to Rocket Controller a je to vytvořený od uživatele Chaos R Evil, mimochodem má YouTube kanál se stejným názvem, je to teda v angličtině, ale něco málo se z toho asi pochytit dá. Jo, teď uvidíme, jak dlouho to bude ten kód načítat, protože on je celkem dlouhej. No nicméně, jo, tady vidíte, jak ten kód vypadá. A osobně nevím, co dělá, respektive vím, jak to potom funguje, že je to zapojený, ale jakože bych dokázal říct, hele, tady řádek 81 řeší něco, to fakt nevím, jo, to jako, byť jsem se to snažil nějak rozluštit, ale úplně mi to nešlo. No, co je pro vás podstatný, tak vlastně si na ty šroubky připojíte ty jednotlivé věci, jo, na prvním šroubku je pumpa, která vlastně řeší tankování té rakety, jo, tu mám mimochodem tady, jo, potom tady, já jsem si nevzal teda tablet, jo, ale tady v té trubce je klasický palivo, prostě kyslík a volatily v poměru 1:2, to potom se tankuje do té rakety tady skrz tenhle ten modul do té nádrže. No a funguje to tak, jo, že potom tady to ukazuje, kolik ta raketa má paliva. Tady to ukazuje, v jakém módu ta raketa je, což mód 0 znamená, že vlastně stojí na launchpadu a čeká. Tohle potom ukazuje, jestli v té oblasti, kde ta raketa je, jsou těžitelné věci. A tohle ukazuje, kolik má věcí v kargu. Jo. Nejdůležitější je ta páka. Mimochodem tyhle displeje jsou prý jako volitelný. Byť teda nevím, jestli do nich chce zapisovat, no. To je jedno, jo, prostě prej jsou volitelný, já je tady mám všechny. Funguje to tak, že v momentě, kdy ta raketa je natankovaná na nějakých 5000 paliva a vy máte páku jako zaplou, tak raketa startuje. No, teď v té noci jako, ano, vidíme sice ten motor, ale prostě raketa odletí. Jo, vidíte, že nám to teď ubírá nějaký palivo a tady vidíte aktuálně, že je v módu 4, což znamená, že těží. Jo, protože tam, kde je něco, co se dá vytěžit, řekněme, představme si, že doletěla k nějakému asteroidovému pásu ledových asteroidů, jo, něco takového. A tady hlavně vidíte, že jí do karga přibývají věci. Jo. Co je důležitý, tak ta raketa potřebuje mít nějaký palivo na návrat. Jo, proto je to nastavený tak, že když bude mít 700 paliva, tak se vrátí. Jo, takže ji chvíli necháme. Já se jenom vrátím k tomuhle, protože minule jsem říkal, že tahle ta centrifuga, pokud chcete, aby měla větší výkon, tak ji můžete napájet vlastně lepším palivem, což jsem mimochodem i udělal. Zase, nevzal jsem si bohužel tablet, ale jinak bych vám ukázal, že v té trubce je směs jsou tam volatily a ten oxid dusíku. Jo, takže to je tahleta vyblitě zelená trubka, je to nějaká olivová. Jo, a jde to do té centrifugy a díky tomu ta centrifuga, když ji pustíte a nemusíte ji pouštět na plný výkon, já ji většinou pouštím, že tady ten plyn mám daný na 30, tohle mám daný na 100 a ta centrifuga potom jede na víc jak 900 otáček. Jo, což těch 900 otáček je taková ta hranice, kdy vlastně zpracování jedné té dirty ore, vidíte, že už tam mám natěžených 230 staků, tak trvá vlastně 2 tiky.
A co jsem to jako stopoval, tak mi vyšlo, že ten jeden tik je přibližně sekunda. A dva tiky jsou sekunda, jo? Že jako těch 50 dirty ore se zpracuje za 50 sekund. Když jsem to stopoval, tak to vyšlo jako 52, jo? Ale to řekněme, že nějaká nepřesnost měření, tak jsem to zaokrouhlil. Takže ve výsledku to POM zpracovává sakra rychle. Jo, a říkám, stačí, když tady máte 30 ze 100, takže nemusíte to točit na úplně plný otáčky, jo, co to zvládne. Jo, tam potom není ten efekt, jo, když tím prvním tikem uděláte víc jak 50%, tak vám to stačí. Jo, protože ono stejně, i když byste prvním tikem udělali 70%, tak to není, že se zpracuje 30% a 40% z další kostky, ale jenom ten další tik dojede tu první kostku, jakože aby se zpracovala. No, nebudu to tady pouštět, protože ono by to zabralo prostě 5 minut, ukazovali jsme si to minule. Jediný co, tak tím, že to palivo je výkonnější, tak je potřeba trošku rychleji reagovat s tou regulací, jo, a trošku víc si to hlídat. No, nicméně, raketa teda jako těží, jo, vidíte, že už má něco jako 60 věcí natěžených. Ono samozřejmě, když to nechcete, aby to furt jako lítalo, tak to můžete tou pákou vypnout. Jo, já to mám udělaný tak, respektive mám tady ještě, když se vrátím sem, tak tady mám nastavený v tomhletom čipu vlastně dvě automatizace. Jedna je, že pokud v tom silu je víc jak 500 staků, je 500 a víc, tak se vypnou tyhle ty deep minery, protože prostě nemá smysl jako tady mít, jako aby těžili, když to silo bude plný. Respektive nechal jsem sám těch 100 volných, že jestli tam bude 500 nebo 600, tak je mi to asi ve výsledku jedno. No a potom druhá automatizace co? Tak v momentě, kdy tom silu je vlastně nula, což znamená, že všechno to je zpracovaný, tak tohle mi vypne tu centrifugu, že zase nemá smysl, aby ta centrifuga běžela a nic nespracovávala. Jo, je to škoda paliva, byť ona toho paliva nespracovává až za stolik. No a ve stejným duchu jsem udělal automatizaci i na tuhle páku, kdy vlastně ten čip, který mi vevnitř řeší ten sklad těch minerálů, respektive ten čip, kde mu řeknu, chci železo a pošli mi železo, tak si hlídá, kolik mám uskladněného ledu, a pokud v jednom z těch 4 sil, protože jsou 4 druhy ledu, je víc jak zase 500, tak tuhle páku prostě vypne a tím pádem ta raketa nebude dál lítat. Jo, takže zase jenom jako řešení pro to, abychom si ty sklady vyloženě nepřeplňovali, a myslím si, že mít 500 staků ledu je víc než kolik člověk může reálně jako potřebovat. No, nicméně, nebudem to nechávat dobíhat, jo, no, říkám, vrací se, když má 700 paliva, vy vždycky můžete tu páku prostě předsvaknout, jo, a teď vidíte, že se ho přepnulo do módu 5, což znamená návrat, a taky vidíte, že to palivo prostě už se nespotřebovává, a teprve až ta raketa vrátí, což jí teda jako chvilku trvá, tak spotřebuje instantně něco jako 500 paliva nebo něco takového. Jo, a vidíte, že prostě pomocí tady toho suicide burnu prostě vrátí zpátky a zase se začne tankovat. Jo, když bych měl tu páku pořád důle, tak v momentě, kdyby se dotankovala, tak by zase odletěla a takhle by cyklovala v podstatě do nekonečna, respektive do té doby, než by se sila naplnili a automaticky by mi to tu páku vyplo. Jo, můžete vidět, že zároveň se tady ty věci vyskládávají, jo, respektive prostě jdou do tady té trubky a ta trubka jde tady do toho systému toho třízení. Co se týče tady těch sil, když si na to za A zapnu jetpack a za B rozsvítím baterku, jo, tak tady přibyly, jo, zase jsem odletěl někam úplně do háje, tady v podstatě přibyly 4 ty sila, 2 a 2, jo, tady to se prostě prodloužilo o 2 kostky. Tady taky můžete vidět, že díky tomu, že jsem to napojoval jako zezadu, tak jsem to napojil křivě, už se mi to nechtělo předělávat. Jo, ale máme tady silo vlastně na... tohle je silo na oxide, tohle je silo na volatily, na vodní led a na nitris. Jo, takže když teď hodím vlastně do toho systému led, tak se uchovává v těchto těch silech a platí to, že i přes den se tam ten led nerozpouští, protože je v rámci toho čůtovýho systému. Jo, potom to mám ještě udělaný tak, že tady je vlastně další sorter,
mimochodem od tady taky zmizely ty kostky, protože tady byla původně pec elektrická, tu jsem zrušil. Tady je další sorter, kdy vlastně z toho systému, když si něco vyžádám, tak to jde do toho sortru. Pokud je to led, tak to jede dál touhletou trubkou, vlastně až sem. A tady to jde potom do drtičky ledu, protože led nechcete si házet v základně jenom tak na podlahu. A když je to cokoliv jinýho, tak to vlastně projede tady a tady to vypadne. Jo, to si ukážeme. No, to si můžeme ukázat zevnitř. No, zároveň co, když už jdu tadyma, tak můžete vidět, že chladiče, které jsem měl původně tady, tak se přesunuli sem. Je to proto, že jsem předělal tu klimatizaci. A co jsem teda udělal, takže jsem tady náš hangár zvenku teda omlátil stěnama. Jenom jako pro design, řekněme, no. Jo, takže vlastně celý tohle, no, dobře, teď jsem tady zahučel do díry. Jo, ale celý tohle plus i tu, řekněme, podezdívku, byť říká tomu podezdívka, je asi blbý, tak prostě jsem udělal klasicky bílý stěny, jo, a kašlu na to, prostě nějak to vypadá. I teda vršek jsem udělal, jakože, jak se to jmenuje, no, prostě i střechu. Tak, nicméně, zalezeme dovnitř, jo, a chci vám ukázat ještě nějaký další věci. Jo, co teda tak od tady má, tady jsem si nechal ten tablet, tak já si ho vezmu k sobě. Tohle můžeme povypínat. Já se kouknu, jestli tady náhodou nemáme tady. Chtěl jsem, jestli tady nebude náhodou obchodník s plynama, ale není. Okay, máme celkem málo baterky, to je taky jako něco, co není úplně dobrý. Jo, ale... No, chtěl jsem ukázat, protože jsem si tady dodělal možnost na výstup jako kapaliny a narazil jsem na takový zajímavý problémy, jo, ale bez toho, abychom měli obchodníka s plyny, tak to neukážu. Jo, co teda můžu ukázat, takže vlastně ta klimatizace se teda přemístila sem. Je to úplně stejný zapojení, jo, prostě tady ten chlazený výstup je jenom na pasivní vent. Tohle je, řekněme, automatizovaný přes IC čip, který je tady k těm mřížkám, jo, úplně jednoduše, pokud je teplota větší než, zapni, jinak se vypni. No a tady v té trubce je polutant, jo, který vlastně v té trubce kapalní, té trubky, protože je to propojený tady tohle by mělo být teda taky žlutý, ale nechtěl jsem mi to zase kvůli tomu rozdělávat. Tak tady potom kapalní teče do téhleté, řekněme, no, do téhleté kapalinové trubky. A z té kapalinové trubky jde pak do té odpařovací komory a takhle ten cyklus. Jo, tím odpařováním se samozřejmě teplota snižuje vevnitř a díky tomu to chladí potom ten okolní vzduch. Mám tady dva pressure regulátory, které jsem používal na to, abych to natlakoval. A jenom taková jako takový detail. Když to budete si sami budovat, tak dejte pozor na to, abyste v téhle trubce měli tlak. Pokud to je v klidu, pokud to zrovna nechladí, tak aby v té trubce byl takový tlak, ať vám tam neskapalňuje ten polutant. Jo? Protože v momentě, kdy se vám naplní tahle trubka, vidíte, že má kapacitu 80 litrů a mám tam něco jako 26 litrů toho kapalného polutantu, tak od tady má už ten kapalný polutant nebude mít kam odtýkat a díky kapalině v trubce vám bude růst stres až do bodu, kdy vám nějaká ta trubka prostě praskne. Jo? Takže je potřeba týhle trubce mít tak akorát, jo, respektive když tu trubku budete chtít tlakovat, jo, tak teď je tam něco jako 3,3 MPa, já tady mám nastavené 4 MPa, jo, teď v té trubce by měl pomalu růst tlak, jo, teda strašně pomalu, protože on ten pressure regulátor není moc rychlej, na to je možná lepší si tam dát normální pumpu, jo, ale jo, teď už vidíte, už jsme na tlaku, když už tam začíná kapalnět, jo. A tohle je přesně ten stav, který nechcete, aby tam byl trvalé. Jo, takže já jsem to dělal tak, že vlastně jsem to sice takhle měl zaplý, jo, ale tady jsem si kontroloval, kolik je tady té kapaliny. Jo, to je zajímavé, že tady to kapalní taky, ale budiš. Jo, takže v momentě, kdy prostě tady jsem měl třeba něco jako, já nevím, 40 litrů, jo, prostě polovinu, jo, tak jsem prostě tohle vypnul. Jo, ono se zase najde nějaký ten svůj, řekněme, rovnovážný stav, jo, kdy se to prostě vyrovná teplotama, tlakama. Ono je trošku blbý, že tady to kapalnění a odpařování je vlastně systém s pozitivní zpětnou vazbou.
Teda aspoň doufám, že se tomu tak říká, jo. Protože jde o to, že no, když máte odpařování, jako se děje právě tady, tak to odebírá teplo, respektive potřebuje to teplo, aby se to mohlo odpařit. Jo. A co se stane, když odebíráte teplo? No, teplo tady jde dolů. Jenže, co se děje s tím odpařovacím tlakem, když teplo tady jde dolů? No, on jde taky dolů, jo, protože když se podíváme na nějaký ten graf, jo, tak když máme polutant, jo, necháme si logaritmickou škálu, no, tam můžete to nechat zobrazit takhle v té jako přímý, jo, ale ono to je celkem jedno. Jo, když máme polutant o teplotě 30 stupňů, jo, tak ten jeho výparný tlak je 3,7 megapaskalu. Když ho ochladíme třeba na minus 10, tak ten tlak už je jenom 3 megapaskaly. Což znamená, jo, že... Nebo ono se najde vlastně. Jo, takhle. Pokud to je v uzavřené nádobě, tak ono se najde svoji rovnováhu. Jo, to jo. Problém nastává v momentě, když byste z téhle trubky chtěli odčerpávat, to znamená, že ten tlak byste neustále drželi pod tím jako výparným tlakem. Jo, mimochodem vidíte, teď už se odpařilo všechno, našlo si to nějakou svoji teplotní rovnováhu a tady nám teda přibylo trošku tohodle. Jo. Zase tady je to taky plus minus v rovnováze. Jo, protože je to třeba problém u tohohle systému. Jo, když vy tady budete mít třeba takhle vodu, jo, mám tam vlastně kapalnou vodu a oxid dusný, který je plynný. Jo. Ten oxid dusný tam má tam tlak 1 megapaskal. Jo, a když já ho budu chtít dostat ven, tak tady můžu snížit jako při jakém tlaku tohle má cucat ven, jo, teď jsem dal 800, jo, a vidíte, že ono to odcuclo a je tam 800 kilopaskalů. Problém nastane ve chvíli, jo, kdy tady nastavíte nulu, protože ono to bude jako odcucávat, jo, a ta voda, jo, po tom, co teda se dostaneme na výparný tlak vody, což je jako řádově jako asi 10, při téhle teplotě je to myslím 12 kilopaskalů, jo, nebo něco takového malého. Tak ta voda se začne odpařovat, tím se začne ochlazovat, jo, jenže vy pořád tu páru odděláváte, že ona se pořád ochlazuje a tím, jak je tam pořád míň a míň látky, tak při stejném odběru tepla, ta teplota klesá rychlejc a rychlejc, až v momentě, kdy dosáhnete 0 stupňů Celsia a ta voda vám tam prostě zmrzne. Jo? Ale i přesto pořád jako se odpařuje, respektive sublimuje, jo? Když tam nemá ten správný tlak a strašně blbě se z toho dostává, jo? Byť prostě no, ukážem si to, jo? Nebo tam doufám, že to bude fungovat, protože no, prostě vždycky jsem na tom řekněme pohořel, jo? Že mi ta voda v tom zamrzla, jo. Tohle není dobrý způsob, jak filtrovat vodu, jo. Podle mě rozumnější způsob by bylo si tady dát normálně volume pumpu na kapaliny a normálně to odsát přímo do trubky, kde mám vodu. Jo, teď vidíte, že se začala odpařovat ta voda, protože je tam něco jako 0,8 paskalu, jo. Ale vidíte, že to odebírá prostě řádově jako 50, 25 joulů tepla. Jo, a teď už jsme pod nulou, takže ta voda je zmrzlá. Jo, takže já tady přidám, aby tam bylo 100 kilopaskalů. Jo, pořád vidíte, že se to odpařuje. Jo, ale jde o to, respektive, no, tohle můžu teoreticky klidně vypnout, jo, ono je to jedno. Jo, prostě jde o to, že je to zmrzlý, zároveň se to odpařuje, takže to odebírá teplo, takže to mrzne o to víc, když se teda roste tlak, a ono teda, když se to najde nějaký ten rovnovážný tlak, jo, což teda pro vodu by mělo být, jo, jsme někde tady, jo, tak je to něco jako 6,3 kilopaskalu, jo, jsme na 1 kilopaskalu, tak potom teda se to zastaví a nebude to dál mrznout. Jo, jenže prostě problém je v tom, že vy když pořád budete odcucávat ten plyn,
tak se to nikdy nenatlakuje na ten rovnovážný stav. Jo, já tady dokonce mám daný tenhle ten pipe heater, který teda je automatický skrz tenhle analyzér. Jo, ale vidíte, že ono to sice jako ukazuje, že se to bere jako, jako že to spotřebovává 20 joulů tepla. Tohle by mělo dělat kilo joulů tepla, ale přesto to prostě dál mrzne. Jo, protože nevím, jestli teda jako tohle konkrétně bere jenom kapalinu, už to nebere ten led, jo, což je teda jako divný, jo, ale prostě nechcete, nechcete moc, aby vám to takhle zamrzlo, protože pak je z toho strašně blbá cesta ven, jo, respektive většinou jediná cesta ven, jaká mě z toho vedla je, že to celý rozeberete, ony ty plyny nebo ty látky obecně vevnitř prostě zmizí, to jsme si ukazovali minule, a tím to máte vyřešený, jo. Což zase je taková, takový řešení, neřešení, ale budíš. Jo, mimochodem to samý, potom funguje, funguje i třeba s tím oxidem dusíku, ten má teda mnohem vyšší ty výparné tlaky, jo, ale taky moc jako nechcete, jo, prostě chcete tady mít nastavený třeba ten 1 kilopaskal, aby to nějak fungovalo, ale nechcete to prostě moc podchlazovat, jo, mimochodem i proto jsem si sem dal ten heater. Jo, ale když nastavíte ten tlak příliš malej, tak prostě se z toho nedostanete. Jo, vidíte, že jsme na 4 kilopaskalách a jsme na minus 50 stupních. Takže aktuálně je to zamrzlý úplně brutálně. No. No, teoreticky by to šlo vyřešit tím, že bychom do toho pustili nějakou teplejší kapalinu, že by se to trošku naředilo. Jo, teoreticky to můžeme zkusit. Jo, máme tady ten systém, jo, že vezmeme třeba nitris. Jo, hodíme 3 kostky nitrisu, ono než to projde tou trubkou, tak to chvíli trvá. Jo, ale projde to sem a pomele to. Jo, teď můžete slyšet trošku, že to mele. Jo, hlavně co tak vidíte, že roste tlak. A hlavně co tak vidíte, že sem prostě teče ten teplejší kapalný oxid dusný. Jo, zároveň co tak vidíte, že se vypařuje. Ale zároveň tam kapalní ta voda, protože se tam teď brutálně zvedl tlak. Jo, a až teď jsme v nějakým rovnovážným jako no, rovnovážným jako stavu, kdy teda už je tam aspoň jako 9 stupňů a už to teda dokáže nějak jako ohřát, jo. Takže takhle, jo. Je to trošku triky. Jo, nesmíte si to prostě nechat zamrznout. Jinak máte trošku problém, no. Jo, tady to mám nastavený tak, schválně ten kilopaskál, že pokud vynechám tu vodu, tak pro ten oxid dusný a polutan to funguje pak pěkně a byť teda třeba jako se odpařují, protože vy z toho cucáte ty páry, jo, nebo tu jako tu plynou složku, tak pořád tohle je schopný to zahřívat víc, jo, takže se to nepodchlazuje a nemrzne to v tom potom. Jo, takže a tohle je potom stejný problém, co jsem měl i s tím landing padem. Když jsem chtěl koupit vodu, teda ne, že bych potřeboval, mám tam, ale se můžem podívat. Jo, mám tady něco jako prostě 125 staků vodního ledu, jo, což je zase voda, že bych tady mohl založit jezero. Ale chtěl jsem to zkusit, jo, a chtěl jsem vám to ukázat, ale aktuálně nemáme štěstí na obchodníka s plynama. Můžeme to zkusit ještě jednou. Ne, prostě já nebudu tady asi 15 minut čekat na správného obchodníka a kdo ví, jestli přijede. Jo, takže jenom tohle, tady ty fázové změny umí překvapit. Jo, dávejte si prostě pozor na to, abyste, pokud máte nějakou kapalinu a chcete s tama dostat tu plynou složku, tak abyste ji nečerpali moc rychle. Jo, že třeba u té vody, když máme teplotu tady nějaký třeba kolem té nuly, jo, nebo teď tam máme třeba 16-17 stupňů, tak je to 10 kilopaskalů, jo. Tak si nastavte ten jako ventil, který to odčerpává, třeba na 9 kilopaskalů, aby se to nepodchlazovalo moc rychle a eventuálně nějaký topení nebo něco, co vám to má potom ohřívat, tak aby to ohřívat stíhalo. No, když jsme tady u těch filtrací, jak jsem tady udělal jenom takovou drobnost, že jsem si tady přidal tohleto točítko, jo, a trošku jsem přepsal ten kód v těch filtracích. V podstatě teď, když dám na točítku jedničku, tak je to stejné nastavení, jako to bylo, že vlastně v té vstupní trubce
pokud je aspoň 500 kilopaskalů, tak filtrace budou filtrovat. Jo, potom je to vlastně v násobcích, takže když tady dám třeba 3, tak to je 1,5 megapaskalu, jo, 3×500. A teď tím, že je tam míň, tak vidíte, že prostě pumpy, respektive obecně ty filtrace prostě nefungují. Respektive jsou vypnutý, jo, protože to nesplňuje ten minimální tlak. Co jde udělat, takže si sem dáte nulu, tím pádem ty filtrace potom budou filtrovat teoreticky do nula tlaku, ale není to úplně něco, co bych řekl, že je efektivní. Jo, že už pod třeba ten megapaskal jsou ty filtrace relativně pomalý, jo, a táhá to až do nuly, tak jako na tom, no, zežere vám to prostě strašně rychle ty filtry, co v tom máte. Jo, takže jenom takovýhle detail. Plus jsem tady experimentoval, zkoušel jsem nějak jako filtrovat, protože tady, no, měl jsem nějakou páru, takže jsem mi potřeboval udělat z ní vodu. Tak mě napadlo tohle, že vlastně mám tady filtraci, které se teda pěkně debilně dostává, která normálně má filtr na vodu, jo, tím pádem vlastně z té fialové trubky, která je tady tak nějak jako divně pozapojovaná, tak si dokáže vytáhnout čistě jenom páru. Jo, tu potom, když ho tam vyskočím, tak pošle do tady toho kolínka, kde je vlastně vyloženě jenom jedno kolínko, jedna trubka. Vidíte, že tam nějaká pára je. A v momentě, kdy tam tu páru prostě tlačíte, tak ona zase tím, že přešvihnete nějaký tlak, mimochodem, můžete vidět, že ta pára tady má 129 stupňů, jo, protože kapalnění vám to ohřívá. Tady by možná bylo dobrý k tomu dát nějaký, no, možná nějaký chladič, jo, nebo něco takového. Ale jde o to, že vám, tady vám kapalní voda a potom ji cucám zase skrz tenhle ten expanzní ventil. No, ne expanzní, ale kondenzační ventil. Jo, tady do té trubky, kde mám už prostě vodu a napojenou nádrž a všechno. Jo, mimochodem vidíte, že tady mám třeba 20 stupňovou vodu. Jo, protože jsem si s tím tak trošku hrál. No, takže tolik asi k těmhletěm jako fičurkám, jo, co se dají zažít s vodou. Jo, je to strašně debil, no, ne že debilní, jo, ale je potřeba na to myslet, že ta voda prostě tu chcete skladovat jako v tom tekutým stavu. Jo, co by bylo fajn, tak nějak vyřešit i tady ten oxid dusný, protože tím, že on má ten kondenzační tlak, má něco jako kolem toho 1,1 megapaskalu, zhruba při těch 30 stupních, tak ho neuskladníte tolik, protože vám začne kondenzovat. Tím, že vám začne kondenzovat, tak začne být problém pro trubky, jo, a vy ho chcete dostat ven. Jo. Proto já na všech těch trubkách, co jsou tady, tak mám ten výfukový ventil, který v momentě, kdy je v té trubce kapalina, tak ho pošle ven a vypustí ho vlastně do prostoru. Teoreticky, no, jako jsou to tyhle ty modrý ventily. Občas, když filtrujou hodně toho oxidu dusíku, tak to tady dělá takový krásný mrak, protože ono to vyjde ven a je to kapalina ve vzduchu, takže to dělá mlhu. No, ale bylo by lepší na to mít ještě nějakou nádrž vyloženě na kapalinu a nějak to pořešit, aby vlastně ta kapalina odtýkala do té nádrže na kapalinu a zase se odtama teoreticky mohl brát plyn a zase vyřešit, aby se to nepřehřívalo nebo nepodchlazovalo. Jo, jako je to složitý, ale je to relativně zábavný to vymýšlet, teda aspoň pro mě. No, co bych teda taky udělal, když bych příště stavil tuhle základnu, teď se mi to nechce předělávat, tak vlastně máme kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 různých nádrží, tak bych tady si udělal ještě další dvě nádrže, protože další dvě věci, co chcete skladovat, tak je právě palivo, jo, což se týče jako tohohle klasického, nebo tohodle, řekněme, nitro paliva. Zase, tady trošku bacha, jo, nechcete, aby vám v tom třeba ten oxid dusíku začal kondenzovat. Takže nechcete to skladovat pod tlakem větší než třeba ten megapaskal. Já to mám nastavený tak, jo, že tady je mixér, tady je někde čip, někde, tady. Jo, a v momentě, kdy v té nádrži klesne tlak pod 100 kilopaskalů, tak se ten mixér zapne a dotlačí tam trošku toho paliva. Jo, stejně tak tady, jo, zase mixér, akorát tady jdou teda jiný plyny, respektive volatily jsou stejný, tady jde kyslík, tam jde oxid dusíku. Pokud z téhle nádrži klesne tlak pod, nevím, megapaskal tam mám, myslím, nastavený,
tak se zapne mixer a dotlačí tam trošku paliva. Jo, od tady má už to jde k té raketě, od tady má to jde k té centrifuze, potom nějakou trubkou tady podlahou. No, co je možná trošku ještě zrada, jo, tak je dobrý si hlídat u tohohle paliva teplotu. Nemám to teda ozkoušený, jaká to je přesně teplota. Ale při nějaký relativně nízký teplotě, jo, někde jsem slyšel asi 40 stupňů, myslím, že to někdo psal do komentářů, takže by to mělo dojít k samozápalu, jo, takže to palivo vám chytne a bude hořet, což vám brutálně zvýší tlak, brutálně zvýší teplotu, a když to ten tlak zvýší natolik, že to překročí ten limit těch trubek, tak vám ještě k tomu popraskají trubky, jo, takže na to trošku bacha. Bylo by možná dobrý tohle připojit k nějakému chladiči, jo, který by hlídal, ať to není moc horký, zároveň nějakému topení, který by zase hlídalo, aby tam třeba ten oxid dusný nemrzl, jo, protože on zase je v tomhle trošku zrádnej, jo, že mrzne při nějakých jako minus 20 stupních zhruba, jo, tady je to no, minus 21, jo, takže chcete se držet v rozmezí od těch minus 20 do těch plus 40, samozřejmě ne úplně ideálně na hraně, ale třeba od 0 do 20, aby to mělo, nebo do 30, což tady mám 27, ale je to občas trošku jako zrádný, že musíte fakt tomu držet nějaký ty podmínky, ať už tlaku nebo teploty, aby vám to nebouchlo, nebo nezmrzlo, nebo prostě nezničilo se samo o sobě. Jo? Mimochodem tohle palivo by šlo používat i v peci, jenom to tak nemám natrubkovaný a nechce se mi to taky předělávat. No. A tohle jsou, myslím, že plus minus všechny věci, co jsem chtěl tak nějak ukázat. Respektive ještě můžeme v rychlosti kouknout. Ne, nemáme pořád obchodníka, takže nic. A co já udělám, protože aktuálně spotřeba základny je relativně velká a jsem tak na hraně s těma solárama, tak já vypnu tady těžbu, což mi uvolní poměrně hodně elektřiny. Jo, teď vidíte, že to je něco jako 4 kW plus minus. Když to zapnu, tak to je něco jako 6,8. Jo, takže něco jako 2,5 kW mi jde jenom do té těžby. Jo, teoreticky nejvíc energie spotřebovávají ty filtrace, když jedou všechny zároveň. Jo, to je... Dokonce jedna věc je, že tohle si vezme kilowatt. Ty filtrace si dohromady vezmou hodně. A už se mi stávalo, že vlastně když jsem zapl ještě k tomu výrobu, tak... mi ta elektřina prostě vypadávala, protože tohle nebylo schopný poslat víc jak těch jako 5 kW, což je správně, jo, protože kdyby ten neměl ten, no, on je to jako transformátor, reálně je to omezovač výkonu, tak mi to prostě začnou hořet kabely, což nechcete. No jo, tady jenom taková drobnost, dal jsem si sem stacker, protože jsem dělal ty stěny na ten hangár, takže jsem si tady nastavil maximální velikost staku. A pak mi to padalo ne po jednom, ale po maximální velikosti staku. Což pro ty stěny je třeba 30, jo? Ne, že by to dokázalo nastakovat 500 stěn. Jo? Vždycky, když tam došla ta 30. stěna, tak to vyplivlo ven. A tady už jsme kolik? 290 kelvinů. Jo, držíme se, jo, vidíte, že teď, jak je to nastavený, tak latentní teplo je minus kilojoule. A tohle by mělo plus minus dodávat 1 kJ, jo, takže ta teplota teď se bude držet kolem těch, no, plus minus 17 stupňů, jo, až do toho momentu, kdy se odpaří i zbytek toho oxidu dusného, co je tam kapalný, jo, je tam ještě 5 litrů, takže to bude chvilku trvat. A potom teda ta teplota zase vzroste a pak se to vypne, když to dosáhne, jo, dosáhne určitý teploty. Samozřejmě, když to vypnu manuálně, tak tím, že se to odpařuje, tak vidíte, jak ta teplota letí prostě dolů. Jo, že to letí po desetině, takhle. Jo, proto tady mám vlastně ten ohřívač. Jo, teď vidíte, že jsem zapl ohřívač a ono si to trošku ohřeje. Tím se zase změní ty poměry v těch látkách a zase si to najde nějakou rovnovážnou teplotu, kde teda to odpařování bude kompenzovat to ohřívání tím ohřívačem. Jo, takže takovýhle věci teď už musíte ve Station Leader zřešit. A je to trošku mindfuck občas, no. No, co teda? Tak ještě jednu věc bych ukázal. A to je jenom takové jako pro vaše pohodlí. Kdy... Strašně dlouho jsem si říkal, že to není úplně potřeba.
ale pak jsem si to zkusil postavit a ono to funguje pěkně. A mluvím o těchto těch dvou strojích. Jeden je pec, jako automatická pec, druhý je tady automatická konzervovačka. Jo, mám v tom teda naházený nějaký prázdný plechovky. No, já to radši otvírat nebudu, protože on to má tendenci vždycky vyplivnout, jo, že máte v tom 4 plechovky, ale vyplivne vám to jako překvapivě ocel. Jo. Nebo když to máte nějaký jídlo, tak vám to vyplivne nějaký jako reagnant mix, ve kterým ve výsledku nic není. Takže akorát tak, abyste ho zahodili. Jo. Ale jak to funguje, tak vy si tady sklidíte něco, co chcete zakonzervovat. Můžeme vzít třeba tady, já nevím, kukuřici. Jo. Recept na konzervu kukuřice je 5 kukuřice pečené. Strčíte to do pece. Vyberete si, že chcete upéct kukuřici. Necháte to dělat úplně stejně jak jakýkoliv jiný výrobník. Jo, je to ještě tak, že když to máte takhle u sebe, tak to dokonce háže z jedních dvířek do druhých. Ani tam nemusíte mít trubku, což byste teda mít mohli, ale je to celkem jedno. Jo, nemusíte prostě teď už tady chodit a vždycky otevřít mikrovlnku, vložit, zavřít, zapnout, otevřít, vybrat, vložit a takhle to točit. Jo. A co teda, tak tady máme 4 plechovky a 5 kukuřice. Takže si vybereme prostě kukuřičnou polívku, zase kliknu a ono to vyrobí. Jo, nemusíte řešit, jako s kama strkat kukuřici, s kama strkat plechovku a tak. Jako u toho ručního konzervovače. Ale hlavně co, když potřebujete zpracovat velké množství, jo, řekněme, že bych tady neměl vždycky od každé rostlinky 5 kousků, ale měl bych tady, já nevím, 30 rostlinek rajčat, takže bych dělal vždycky po 6 konzervách, no tak pozbírám 30 rajčat, strčím to sem, dám vyráběj, jo, chvíli půjdu někam pryč, pak se vrátím, tady budu mít 30 upečených rajčat, vyberu si rajčatovou polívku a nechám, ať mi to udělá 6 plechovek. Jo, takže takhle se ho dá dělat potom ve velkým trošku pohodlnějc, než to dělat na tom stole. Jo, respektive vidíte, že tady nemám ani tu konzervovačku, už jsem ji hodil pryč, místo toho tady mám tenhle ten reagnant procesor, jenom proto, že potom tady z těchto sojových bobů vlastně můžu dělat olej. Jo, respektive tady jsem chtěl to přesadit, aby mi to rostlo znova. A co jsem taky chtěl, tak asi přesadit i tu kukuřici, aby rostla. Jo, tady mám nějaký brambory a tak. Jo, takže jenom takováhle zase jako drobná, nechci tomu ani říkat vychytávka, jo, ale jo, výborně, bouřka, nabije nám to baterky, že tady máme tyhle ty větrný malý turbínky, který dělají 12 kW, když je takhle bouřka. No, jo, takže máme tohleto, je to takový ulehčení života, jako můžete to používat, nemusíte, je to na vás. S čím je dobrý to zkombinovat, když si uděláte Harvey, jo, což je takovejhle, řekněme, jako robot, který dokáže vlastně automaticky sadit a sklízet rostlinky, tak čistě teoreticky zase, když to dobře zautomatizujete, a asi i já bych si na to našel radši jako nějaký kód na workshopu, než to zkoušet vymýšlet sám, tak potom můžete mít květináč nebo něco, kde vlastně ten Harvey, když uvidí, že je to vyrostlý, tak to sklidí, pošle někam, jo, třeba do té pece, když v peci bude určitý množství věcí, tak se zapne, jo, vyrobí konzervu, vypadne vám plechovka a může to být v podstatě kompletně automatický. Na druhou stranu ta spotřeba jídla, pokud hrajete solo, tak jakože, jo, vidíte, že tady mám 4 plechovky navíc, jo, důle mám nějaký plechovky, takže není až zas takový problém tohle řešit ručně, jo, pokud byste asi hráli na serveru, kde by bylo, já nevím, prostě 10 hráčů, tak ta spotřeba jídla by byla samozřejmě větší a možná by bylo pěkný to mít třeba automatický, jo, ale to je ve výsledku pak jedno. Jo, jenom jsem tohle chtěl ukázat, jo, mychom tady můžete vidět, jak vypadá ten hard suit v porovnání s tím normálním oblekem, jo. Ne, že by ten hard suit byl až zas o tolik jako lepší, nebo až zas o tolik víc potřeba tady na Marsu,
ale přijde mi pěknější, protože jsem se ho vyrobil. A nechal jsem si tu klasickou helmu. Jo, k Harsuitu je ještě speciální hard helma. Ale ta mě přijde hnusná, takže tahle se mi k tomu líbí víc. Jo, plus teda tenhle ten jetpack, který je, no, který jako má o řádek víc inventáře, proto jsem si ho dělal. Tak. Můžete vidět, jak sám krásně nabíjí baterka, byť je venku bouřka. No, právě protože je venku bouřka, tak se nám nabíjí baterka. Je poslední pokus, jestli tady náhodou nebude nějaký trader. Teoreticky až tenhle ten zmizí, což je něco jako minuta. Dáme tomu ten čas. Ono stejně jako trader za bouřky přistát nemůže. Jo, teď se pro jistotu ještě setmělo. Jo, tady mi taky přibyl jeden displej, který ukazuje to palivo v té raketě. Aby když jsem zavřený tady v tomhletom a jenom jako to hraju jakože idle, tak abych viděl, v jaké fázi ta raketa je nebo není. Jo, jestli teda jako je odlítla, nebo tankuje, nebo co dělá. No, co, už to timeoutovalo. Ještě ne, ještě 30 sekund. No, nevím, no. Asi nebudem na obchodníka čekat. Ať ta epizoda není zbytečně dlouhá, že se s váma rozloučím. Mimochodem, kočka pro tuhle epizodu byla tady ve skříni, protože mě strašně štvalo. Když jsem ji měl tady položenou na stolku, tak vždycky pokud jsem zacykloval tenhle airlock, tak mi ji to sfouklo na zem. Jo, což je takový blbý. No, já se s váma pro tuhle epizodu loučím. Nevylučuju, že udělám další neplánované epizody, ale neslibuju nic, jo, protože tak nemusel bych koukat asi. Můžem koukat ven, jo, na bouřku ve tmě, to je úplně nejlepší. Neslibuju žádný další epizody, ale pokud se zase jako sejde pár věcí, co bych chtěl ukázat, tak něco natočím. Jo, pokud ne, no tak se uvidíme u nějakého dalšího videa. Aktuálně pořád běží série z Return to Moria. Jo, případně můžete kouknout nějakou starší sérii, ať už ze Station Rears nebo čehokoliv jiného. Věřím, že si něco na tom kanále najdete. Snažím se to třídit do playlistů, takže by se v tom mělo dát i nějak rozumně orientovat. No, ale pro dnešek teda stačilo. Vy se mějte, užívejte si života a u nějakého dalšího videa se uvidíme. Nazdar!